11. května 2019 se okolí památníku vítězství na Slivici proměnilo v areál, který připomínal bitvu, k níž došlo před 74 lety v této lokalitě. Byla to poslední významnější bitva druhé světové války v Evropě. Já jsem moc rád, že kluby vojenské historie se podíleli na této akci opět velice kvalitním výkonem. Scénář jsme měli připravený podle těch známých dějových scén, o kterých máme historické materiály, fotodokumenty i písemné archiválie. Myslím si, že ta ukázka byla docela zajímavá a zrovna tak se domnívám, že velice kvalitní výkon předvedla armáda České republiky, hasičský záchranný sbor a děkuji také policii České republiky za jejich dynamickou i statickou ukázku. No a samozřejmě v neposlední řadě těm hlavním spolupracovníkům a spolupořadatelům obci Milín a městu Příbram, byli zde i zástupci Českého svazu bojovníků za svobodu, zástupci našeho zřizovatele. Bylo vidět, že i navzdory nepřízní počasí si sem našlo cestu okolo 5000 v celku spokojených návštěvníků, aspoň věřím. A domnívám se, že touto cestou je možné zejména té nejmladší generaci připomínat významné historické události, ke kterým u nás došlo a na které by se nemělo zapomínat. Zejména na oběti, které byly položeny za to, abychom mohli žít v míru. Pane generále, hrozí nám Čechům v dnešní době nějaké nebezpečí? Česká republika je součástí takovéto bezpečnostní komunity, což je Severoatlantická aliance a Evropská unie, která má také ambice na vojenské schopnosti, ale je potřeba vidět, že se mění podmínky. My často mluvíme o terorismu, mluvíme o migraci, ale je potřeba vidět, že se mění skutečně situace nejenom na východě Evropy, ale celkově ve světě. Američané začínají otevřeně mluvit o tom, že jejich hlavní nepřítelem a potenciální budoucí válka je s Čínou. Začíná se mluvit o problému, který je dlouhodobě znám, ale moc se o něm nediskutovalo, to je Severní ledový oceán a soupeření jednotlivých mocností a zároveň i států, jako třeba Norsko, Rusko, Kanada, Dánsko, pochopitelně Spojené státy americké, o ovládnutí tohoto prostoru a budoucích nalezišť surovin, které budou bezesporu v budoucnosti velmi potřebné. Ta situace je velmi složitá i v tom území Afriky. Nejenom ta bezprostředně severní Afrika, ale ten oblast Sahelu, o kterém se moc nemluví, a střední východ. Těch problémů se začíná generovat čím dál tím víc a pokud se nepodaří je řádně řídit, tak by se mohlo stát, že se dostaneme do situace, kdy budeme se zase poslat někam své vojáky válčit k obraně České republiky, byť tisíce kilometrů od našeho území. Pětnímu aktu bylo přítomno mnoho hostů. Několika z nich jsme se zeptali, proč by se měly tyto události připomínat. Je to důstojné připomenutí událostí konce světové války. Zároveň je to vynikající příklad toho, jak jde spojit ta pětní připomínka i s akcí pro veřejnost, která se za chvíličku bude odehrávat a jak je tady vidět, jak je tady plno, tak to přilákalo spoustu diváků, takže si myslím, že tady stráví příjemný den. Pro mě je to určité memento, protože v době, kdy už Evropa de facto oslavovala vítězství, tak se stále bojovalo a stále zde umírali naši lidé. Pane starosto, pokolikáté obec Milín pořádá akci Slivice? Tak jde o 19. ročník, z toho 17. ročník je bitva a 2 roky byl pětní akt. Jak dlouho probíhají samotné přípravy? Tak ty přípravy vždycky probíhají zhruba leden, vždycky v tom roce, kde se koná ten pětní akt nebo bitva. Je to pro mě samozřejmě prestiž a je to vlastně úcta k těm padlým, kteří položili životy v tom roce 1945. Letošní připomenutí Slivice se konalo 11. května, tedy přesně na den, kdy poslední výstřely na Slivici v roce 1945 zazněly. S hladnou připomínkou na Slivici přišlo asi 5000 návštěvníků. Oblastní spolek Českého červeného kříže v Příbrami uspořádal v pondělí 13. května oblastní kolo soutěže první pomoci pro žáky základních škol. Na dopravní hřiště v našem městě, kde soutěž probíhala, přijali děti z Obecnice, Jinců, Solenic, Bohostic, Tušovic, Pičína, ale i z Příbrami.
Své zdravotnické znalosti předváděli kluci i dívky z prvního i druhého stupně základní školy na 8 stanovištích, kde rozhodčími byli studenti třetího ročníku oboru zdravotnický asistent střední zdravotnické školy v Příbrami. Mladí zdravotníci měli například rozpoznat léčivé byliny, měli předvést obvazovou techniku, transport raněného nebo pomoci zraněným při dopravní nehodě. Nechyběl tady ani test z pravidel silničního provozu. Pro všechny zúčastněné bylo připravené malé občerstvení, ale i pěkné dárky, které děti za své znalosti získaly. Přinášíme vám výsledky zápasů, které zahrály o víkendu 11. až 12. května týmy SK Spartaku Příbram. Mužstvo A muži se utkalo s Novým Strašecím a prohrálo 3-2. Za Příbramské vsítil Kučera a Pazderník. Muži B sehráli zápasy se Sokolem Drahlín a vyhráli 2-1. Starší dorost se utkal s SK Motorrad Praha a tento zápas právě sledujete na svých obrazovkách a přinášíme vám i podrobnější informace o něm. Dnešní zápas se neubírá úplně tou cestou, jakou si představujete, nicméně co pro to uděláte, aby se všechno obrátilo k lepšímu? Nic, zlepšíme druhý poločas jenom. My jsme tlačili celý první a pak jsme dostali zbytečný gól po našich chybách. Takže jenom zlepšíme tu naši hru kombinační. Je to těžký soupeř? Je to fotbalový soupeř. Takže pro nás akorát takový vyrovnaný. Jak se vám vede celkově? Starší dorost Spartaku Příbram je na 9. a 8. místě v tabulce divize. Ta divize je těžká, jsme někde uprostřed tabulky, ale snažíme se co nejvýš se dostat. No. Jak často trénujete? Tak trénujeme 4x týdně tady na Spartaku a já si myslím, že trénujeme dost. Ondřej, jak se dá skloubit škola s fotbalem? Vím, že trénujete 4x týdně a skoro každý víkend máte zápas, tak jak se to dá skloubit dohromady? No, my s klukama chodíme po škole rovnou jakoby na trénink a jako jsme doma unavený, něco si sem tam naučíme, ale jde to skloubit. Podle toho, jak trénujeme, tak no máme kádr, máme velmi vyrovnaný, máme tady předlaky velký a já myslím, že jakože na to, jak trénujeme, tak hrajeme dobře. Jaká je spolupráce mezi vámi a trenéry? Spolupráce je velmi dobrá, trenéři jsou fajn, říkají nám, co máme dělat a jsou takový naši druhý rodiče. A co celkově klub, jak se o vás stará? Klub je dobrý, máme svůj autobus, všechno, co potřebujeme, tak to máme, pití, vodu, jídlo a tak na zápasy. A zpátky tedy k výsledkům víkendu 11. až 12. května. Starší žáci SK Spartaku Příbram se utkali s ČLU Beroun a prohráli 1-4. Za Příbramské vsítil gól Jeník. Mladší žáci se utkali se stejným soupeřem. Tentokrát vyhráli 4-1. Za Příbramské dával gól Drobílek Michal 3x a Soběslav. Mladší žáci Bčko se utkali s SK Březnice 1918, dali jeden gól, ale dva dostali. Za Příbramské dával góly Fortelka. Starší přípravka A SK Březnice 1918 se utkala s SK Spartakem Příbram a Příbramské vsítili 13 gólů a Březničtí 11. Konečný výsledek tedy 13-11 pro Spartak Příbram. Starší přípravka B se utkala s MFK Dobříší Bčkem a vyhráli 12-10. Mladší přípravka Ačko se hrála fotbalové utkání z Tajia Ligmet Milín a Milinčtí dostali od Spartakovských 31 gólů. Milinčtí vsítili 3x. Mladší přípravka Bčko se hrála zápas se Sokolem Jesenice a 11 gólů Spartakovským vsítili. Konečný výsledek SK Spartak Příbram Sokol Jesenice 9-11. Judistického turnaje o pohár judo Příbram se konal ve sportovní hale v našem městě v sobotu 11. května roku 2019. Z celé České republiky přijelo 34 klubů a jeden rakouský klub a utkalo se mezi sebou celkem 220 soutěžících v kategorii od 9 do 15 let, tedy U11, U13 a U15. Tento celodenní turnaj se konal za velké podpory členů a přátel Příbramského juda klubu a finanční podpory partnerů klubu, města Příbram a Středočeského kraje, bez kterých by konání tohoto mezinárodního turnaje nebylo možné. Všem závodníkům a pořadatelům patří velké poděkování. V sobotu se turnaj úspěšně zakončil, ale již dnes se zahájily přípravy 4. ročníku, který opět přinese nejedno rozšíření s cílem
přilákat velké talenty judistického sportu nejen z České republiky, ale i okolních zemí. A jakže se vedlo příbramským judistům? První místo si odnášela v kategorii U11 Suplinčáková Linda, v kategorii U13 Čepková Tatiana, v kategorii U15 Holobrada Josef a ve stejné kategorii Zelenka Martin. Paní Simáková, dnes máte v Adře akci. Můžete vám říct, o jakou akci se jedná? Dobrý den, přeji. Dneska máme tady Adriales, je to akce pro děti. Adriales je proto, že jsme to vymysleli teď na květen. Počasí nám přeje, takže je to i takový květnový. Jsme moc rádi, že děti přišly a hlavně dobrovolníky, že si připravili pro ty dětičky soutěže. Jaká je vaše další činnost? Další činnost je doučování dětí sociálně slabých rodin, kde pravidelně každý den doučujeme nějakých 20 dětí. Máte ještě nějaké kapacity? Kapacity teď bohužel nemáme, protože kapacity máme naplněné. I přesto, že těch míst máme docela dost, máme 50 dětí, ale přesto ta kapacita už je naplněná. A tím, že teď je zkouškový období a dobrovolníci mají zkoušky, maturity, takže opravdu teď místo nemáme. Kdo vás všechno podporuje? Jsme rádi za podporu města Příbram, to je největší podpora, protože i tyhle prostory máme od nich a jsme za ně velice vděční. Pak Církev adventistů 7. dne, kde je naším sponzorem, a samozřejmě ČES a Maranata a různé organizace, které nám přispívají. Který 7. května se konal pietní akt v našem městě, kde se uctila památka padlých druhé světové války. Jsem moc rád, že město Příbram uchovává tradici připomínky hrdinů druhé světové války. Od jejího konce sice uplynulo již 74 let, nicméně ty otisky událostí jsou stále živé. No a je velice záslužným činem města Příbram, že organizuje tento pietní akt. Sešli jsme se nejprve památníku na Hvězdičce, následně na příbramském hřbitově u hrobu sovětských vojáků a partizánů a nakonec zde na hřbitově Březorském, kde jsme si připomněli účast našich spoluobčanů jednak v domácím protihitlerovském odboji v průběhu druhé světové války oběti holokaustu,
ale i ty, kteří bojovali za naši svobodu v zahraničních československých jednotkách. No a konečně uctili jsme i památku vojáků ze spojeneckých armád, kteří při osvobozování našeho území položili život. Čest jejich památce. Fotbalovou akademii 1. FK Příbram navštívil místohejtman Středočeského kraje pan Miloš Petera. Pane Petero, jak byste zhodnotil fungování akademie 1. FK Příbram? Tak já po určitý době jsem se sem zase přijel podívat, abych se podíval na akademii. Za ty poslední 3 roky udělal velký pokrok. Myslím, že před 2 lety hrála vysokou soutěž v rámci Evropy. Já jsem se vedení chtěl zeptat, jak s tím oni dál chtějí pokračovat. Domluvili jsme se, že tato fotbalová akademie by měla být jedna z priorit Středočeského kraje a budeme se na tom podílet i finančně. Co říkáte, jak to hodnotíte do posud podporu Středočeského kraje pro akademii? Tak ty projekty, které my jsme udělali řádově před 8 lety, kdy jsme udělali pilotní projekt s akademií basketbalu v Nymburce, tak vlastně tady ta fotbalová akademie šla v dalších kroků a myslím si, že ten projekt, který jsme tenkrát udělali, byl správný a je to vidět, protože jsem se i ptal, jestli se uplatnějí ty hráči potom v dospělosti a tady to funguje. Vy jste řekl, že jste si to dal jako prioritu, tyto fotbalové akademie. Můžeme tedy počítat s tím, že budete s podporou jako Středočeský kraj pokračovat? My to máme jako dlouhodobý projekt a dokud já budu na kraji, tak si myslím, že se s těmi projekty bude pokračovat. Dnes navštívil fotbalovou akademii 1. FK Příbram místohejtman pan Miloš Petra. Jak probíhalo jednání, co jste řešili? Tak já samozřejmě jsem rád, že přijel se podívat k nám na akademii a bavili jsme se normálně jako vždycky o tom sportu, jak to funguje, jak to nefunguje. Já jsem poděkoval za jejich podporu tomu kraji, protože ta není určitě malá a hodně nám to pomáhá. Přislíbil vám, že bude podporovat fotbalovou akademii i v příštích letech? Tak on se tváří a chová nejen k fotbalu, ke sportu všeobecně vstřícně, takže jsme se určitě domluvili na další podpoře. Jak podle vás funguje tady fotbalová akademie? Jste spokojen s jejím chodem? Tak určitě funguje to. Já si myslím, že na naše poměr docela slušně. Určitě by to fungovalo ještě líp, kdybychom na to měli větší peníze, ale jak se říká, na to si musíme počkat. Plánujete ještě nějaké novinky ve fotbalové akademii nebo například její rozrůstání? Tak bychom rádi samozřejmě tady postavili ještě pár boků a vůbec tu ubytovací kapacitu navíc. A jak říkám, to záleží na tom, jaký seženeme peníze. Takže ubytovací kapacita je maximálně naplněna? Určitě. Fotbalisté Spartaku Příbram nezaháleli ani o víkendu 4. a 5. května roku 2019. A jak se jim vedlo? Mužstvo a muži sehráli utkání s Kutnou Horou a vyhráli 2-1. Góly vsídili Hurtik a Kučera. B muži se utkali se Sokolem Pičín, vyhráli 3-0 a góly vsítili Hančár, Bažant a Krejča. Starší dorost Spartaku Příbram se utkal s FK Hořovicko, kdy FK Hořovicko vyhrálo 2-1. Nicméně za spartakovské vsítil Chýla. Stejného soupeře měl i mladší dorost SK Spartaku Příbram. Hořovickým se také vedlo lépe, vyhráli 3-2 a za spartakovské dávali gól Vodenka a Maršík. Starší žáci Spartaku sehrali utkání s Povltavskou FA a utkání bylo vyrovnané, skončilo 4-4 a za spartakovské vsítil Kapras dvakrát, Bečvář a Jeník. Mladší žáci Spartaku Příbram se utkali s Povltavskou FA, utkání skončilo 2-0 pro spartakovské a góly dávali Drobílek Michal a Šulitka Petr. Mladší žáci Bčko sehráli zápas do Bříší, vyhráli 4-2 a góly dávali Sobotka, Kosán, Kadlec a Synek. Starší přípravka A se utkala s týmem Sedlčany B a vyhrála 22-6. Starší přípravka B Spartaku Příbram se utkala s Rosovicemi a naopak 0-17 prohrála. Mladší přípravka A Spartaku Příbram sehrála zápas s Jesenicí, vyhrála 9-7 a mladší přípravka B sehrála zápas 1. FK Příbram a prohrála 11-17. Tolik tedy výsledky z víkendu 4. a 5. května roku 2019. A ještě o několik slov jsme požádali prezidenta SK Spartaku Příbram, inženýra Vladimíra Králíčka.
Pane prezidente, na Spartaku došlo ke změnám v mužstvu dospělých. My jsme v zimě změnili trenéra, jak u Ačka, u Bajčka, z důvodu, že Marek Zálepnický skončil, tak po nějaké delší době jsme dali důvěru Láďovi Štětinovi, odchovanci a hráči bývalýmu Spartaku, a Honzovi Štěvíkovi, který u Musta působili, a bohužel došlo k tomu, že situace se vyvinula tak, že Musto dál působit nebudou, ať to bylo na jedné straně, to znamená na jejich, že už neměli čas a prostor. Samozřejmě, že i ta situace v krajském přeboru mužstva dospělých není radostná, takže jsme se rozhodli, že ta spolupráce bude ukončena, a řešili jsme teda, kdo by tak v krátké době je mohl nahradit a trénovat dál, ať už Ačko nebo Bčko, protože to řešíme pohromadě. Nakonec jsme dospěli k tomu, že tady se do toho takového mini týmu, který se o to bude starat, bude Michal Dražan, Láďa Schneeberger, bývalý hráč, a Mirek Bodnar by to zastřešil. Situace v krajském přeboru je nyní taková, že nám hrozí sestup. Máme před sebou 8 zápasů. Byli bychom rádi, kdyby se ta soutěž, která je dost kvalitní a myslím, že odpovídající jednak podmínkám na Spartaku a i historii oddílu, tak je pořád ještě šance to zachránit, takže chceme udělat všechno pro to, aby hráči chodili trénovat. Dělali jsme určitou revizi hráčské základny, tak jak se říká, hráčů tu je dost. Máme zhruba evidováno asi 40 hráčů, což je určitě dostačující počet, a teď je otázka toho, aby chodili trénovat, to znamená, aby dělali dobrou přípravu pro ty zápasy, které je čekají a nebudou jednoduchý. Proto jsme s nima mluvili a budeme mluvit jak společně, tak individuálně, a budeme chtít, aby se k tomu postavili čelem a udělali v rámci svých možností všechno pro to, aby krajský přebor se hrál i nadále tady na Spartaku. Důležitý ještě pro nás je taky nejenom ta soutěž samotná, ale i to, aby mladí kluci z dorostu byli zabudováváni do mužstva dospělých, protože nám končí 7 dost kvalitních odchovanců, dorostenců, a byli bychom rádi, aby samozřejmě po skončení dorosteneckého věku dál tady na Spartaku působili. Pálení čarodějnic patřilo a do dnešních dnů patří k velmi populárním lidovým zvykům. Ona magická Filipojakubská noc z 30. dubna na 1. května patřívala mezi noci, kdy prý zlé a nečisté síly vlády větší mocí než kdy jindy. O půlnoci před svatým Filipem a Jakubem, kdy měli nečisté a zlé síly moc škodit lidem, se dali nalézt různé poschovávané, zakopané a před lidmi ukryté poklady, aby se hledač pokladů dokázal před silami úspěšně bránit. Musel prý mít při sobě květ z kapradí, svěcenou křídu a řadu dalších předmětů. Tolik tedy z historie o pálení čarodějnic. My se podíváme do obce Bohutín a do obce Láz, kde také pálí čarodějnice a kde se této tradici velmi věnují. V Bohutíně jsme zachytili průvod čarodějnic, který mířil k hřišti, kde na děti čekaly nejprve soutěže, potom zapsání do čarodějní knihy a nakonec se zde čarodějnice zapálili. To je obvykle nejoblíbenější věc, na kterou se děti těší. Dále jsme s kamerou zavítali do obce Láz, kde čarodějnice tančily na hřišti pro děti. A že to mělo velký úspěch, to se podívejte s námi. Čarodějnice však nebyly jen zlé. Těch, které znali tajemství bylin, si lidé vážili. V některých jazycích dokonce slovo čarodějnice znamenalo moudrá žena. Nelze přesně říci, jak starý je obyčej pálení čarodějnic. Tato zábava vznikla pravděpodobně až někdy koncem 18. století, kdy byl zrušen dohled jezuitského řádu nad čistotou víry lidu. Já bych sem chtěla pozvat návštěvníky Hornického muzea Příbram na muzejní noc do muzea, která se bude konat v sobotu 18. května od 18 hodin do 23 hodin.
Tradičně budeme otevírat areál Anenského dolu, kde si návštěvníci mohou prohlédnout podzemí, mohou se svést vláčkem do Prokopské štoly a mohou si prohlédnout parní těžní stroj. Vedle tradičních prohlídek bude v muzeu připraveno představení, které pro nás sehraje spolek Gloria. Jmenuje se to představení Uspořená mince a má to být velice vtipné představení na hornické téma. To bude v té první polovině muzejní noci a potom od 8 hodin bude hrát výborná folková kapela Nebe Země a bude hrát až do 10 hodin do večera. Přijďte se podívat na muzejní noc 18. května v sobotu od 18 do 23 hodin do areálu Anenského dolu. Obchod Fashion Time Street v Pražské ulici nabízí v těchto dnech novou jarní a letní kolekci roku 2019. V tomto obchodě se prodává dámská i pánská italská móda, která je zde zastoupena značkami Aké, Alcott, Lizalou nebo pánská Sorbino, Alcott a Gianno Lupo. V nabídce nechybí dámské jarní bundičky, šaty, džíny, topy a spousta dalších kousků. Je tu i volnočasová móda pro mladé, tepláky a trička nebo džínové šaty. Pro drsnější pány je v obchodě Fashion Time Street v nabídce německá značka Yakuza Premium. Fashion Time Street má v Pražské ulici ještě druhý obchod, kdy je zákazníkům nabídnuta luxusní italská móda značek Rinascimento, Kitana, Imperial a Please. Na všechny návštěvníky, kteří se přijdou podívat nebo zakoupit si zboží jarní a letní nabídky roku 2019, se těší kolektiv obchodu Fashion Time Street v Pražské ulici. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Diktujeme rychlost internetu a proto vám nabízíme extrémně rychlou jízdu už za 329 korun. Objednávejte super rychlý internet od UPC exkluzivně jen do 21. dubna. UPC, užijte si každý moment.